Dobrý den, zdravím vás z centra Elpida, jmenuji se Milan a v tomto videu vás seznámím s dalším nástrojem, pomocí kterého můžete komunikovat s vaší rodinou, přáteli nebo kýmkoliv jiným. Bude se jednat o program Zoom, který my si nejprve stáhneme, pak ho nainstalujeme, zaregistrujeme se a ukážeme si, jakým způsobem program používat. Zoom zatím nepodporuje český jazyk, takže budeme s ním pracovat v angličtině. Pokud ovšem anglicky neumíte, tak nemusíte mít strach, program je poměrně intuitivní a navíc můžete postupovat přímo podle návodu, který vám poskytnu, takže by neměly vznikat žádné větší problémy. Pojďme se tedy dát na věc. My si tedy v první řadě chceme stáhnout a nainstalovat Zoom do počítače. Zoom si stáhneme přímo z oficiálních stránek Zoomu. Já tady mám tedy otevřený internetový prohlížeč a přejdu na web www.zoom.com. V dalším kroku najdu myší na políčko Resources, což znamená zdroje. A tady vyberu možnost Download Zoom Client, neboli stáhnout Zoom. V tuto chvíli vyberu první možnost Zoom Client for Meetings. Potvrdím tlačítkem Download. V tuto chvíli budu dole dotázán, zdali chci soubor uložit do počítače. U některých internetových prohlížečů může zpráva vypadat trošku jinak, může se objevit například v samostatném okně. My každopádně povolíme uložení do našeho počítače. Jakmile se Zoom nainstaluje, my najdeme soubor buď ve stažených souborech, nebo stačí na stažený soubor rovnou kliknout. A instalace se spustí. V tuto chvíli se potřebujeme na Zoom buď zaregistrovat nebo přihlásit. Zvolím tedy možnost Sign in. Nyní se nám zde nabízí několik možností. Pokud už účet na Zoomu máme, stačí sem vyplnit e-mail a heslo a klepnout na tlačítko Sign in. My ale v tuto chvíli ještě žádný účet nemáme. Proto můžeme buď zvolit možnost Sign up free v pravém dolním rohu, pomocí kterého se zaregistrujeme přímo na stránkách Zoomu, nebo se můžeme zaregistrovat pomocí našeho existujícího Facebook účtu nebo Google účtu. Já v tomto případě zvolím možnost Sign up free. Zde je potřeba vyplnit datum narození. E-mailovou adresu. A zvolit možnost Sign up. V tuto chvíli nám Zoom pošle potvrzovací e-mail. V tomto okně, co vyskočí, nemusíme vůbec nic dělat. Celé toto okno můžeme zavřít, protože tady nám pouze nabízejí, zdali chceme dostávat na e-mail různé upomínky a newslettery. Tak, já jsem se zatím přesunul do mé e-mailové schránky, kam mi přišla zpráva od Zoomu, pomocí které mohu dokončit registraci a aktivovat svůj účet. To udělám pomocí tlačítka Activate Account, což v překladu znamená aktivovat účet. Já na tlačítko klepnu a nyní mi stačí vyplnit jméno, příjmení a heslo. Jakmile vyplníme naše údaje, můžeme pokračovat stisknutím tlačítka Continue. A v tuto chvíli už je registrace úplně dokončena a my můžeme tuto stránku klidně zavřít a přejdeme do samotné aplikace Zoom. V dalším kroku se přihlásíme do Zoomu pomocí e-mailové adresy, přes kterou jsme se registrovali.
V mém případě tedy počítačová poradna zavináč lpida.cz. Vyplním heslo. A přihlásím se pomocí tlačítka Sign in. Po přihlášení nám vyskočí okno, ve kterém můžeme vidět například čas a datum a různé ikony. Zoom nabízí řadu různých funkcí, my si pro začátek ukážeme jenom ty nejpodstatnější pro nás a tou první bude například to, jak se připojíme do existující místnosti, kde probíhá nějaká schůzka nebo nějaký videohovor. To uděláme pomocí tlačítka Join, což znamená připojit se. Já na tlačítko kliknu a vyskočí mi tabulka. Do horního pole já mohu napsat takzvanou Meeting ID, což znamená číslo, které mi například někdo pošle na e-mail. Já tady pro ukázku otevřu e-mail, ve kterém mi přijde číslo, to je to Meeting ID, které já mohu přepsat, případně skopírovat do tabulky. Já ho tedy nyní přepíšu. Tak, v druhém poli se mohu podepsat. Já tady nechám počítačová poradna Elpida a kliknu na tlačítko Join. V tuto chvíli je vyžadováno heslo. Heslo, můžete vidět, mi přišlo v mailu. Já ho tam přepíšu. Je potřeba dávat si pozor na velká a malá písmena. A nyní pouze zmáčknu tlačítko Join Meeting. A v tuto chvíli se připojím do probíhajícího hovoru. Vyskočila nám tabulka. Já kliknu na tlačítko Join with Computer Audio, což znamená, že nám to vlastně připojí zvuk. V tuto chvíli jsem byl přijat do videohovoru, kde mohu buď aktivovat či deaktivovat mikrofon, spustit videokameru, případně chatovat nebo sdílet obrazovku. Pomocí tlačítka Leave Meeting v pravém dolním rohu mohu hovor nebo schůzku opustit. Když chci schůzku opustit, potvrdím tlačítkem Leave Meeting neboli opustit schůzku. My jsme si tady ukázali, jakým způsobem se připojíme do již existující místnosti, kde například probíhá videohovor. To jsme dělali pomocí tlačítka Join, kde jsme vyplnili Meeting ID, které nám bylo zasláno mailem, pak jsme klikli na tlačítko Join a vyplnili heslo, které bylo taktéž součást e-mailu. V případě, že si ale chceme založit svou vlastní místnost a pozvat své vlastní lidi, musíme je dotyčným poslat naší vlastní meeting ID, neboli naší vlastní identifikační adresu, identifikační číslo. To nalezneme v sekci Meetings, tady nahoře. Zde můžeme vidět naší individuální meeting ID, kterou můžeme buď ručně přepsat a někomu poslat v mailu, nebo ještě lépe, klikneme na tlačítko Copy Invitation, čímž skopírujeme pozvánku, kterou následně můžeme někomu poslat. Šablonu pozvánky si můžeme zobrazit tlačítkem Show Meeting Invitation. Součástí pozvánky je i heslo, které je automaticky vygenerované. V případě, že chcete heslo změnit, klikněte na tlačítko Edit. A v sekci Password, neboli heslo, můžete buď heslo přepsat a změnit dle libosti, nebo heslo úplně zrušit, a to tak, že odkliknu tlačítko Require Meeting Password. Změny si zobrazím zase pomocí šablony Show Meeting Invitation. V tuto chvíli můžete vidět, že už není vyžadováno žádné heslo a stačí se pouze připojit pomocí Meeting ID.
Já tedy kliknu na tlačítko Copy Invitation, otevřu si například e-mailovou schránku a napíšu novou zprávu. Pro zkoušku můžeme poslat e-mail například nějakému Janu Novákovi. A pomocí buď tlačítek CTRL V na klávesnici nebo pravého tlačítka myši a vložit, vložíme šablonu pozvánky. Pak už stačí e-mail pouze odeslat. Dotyčný si pak přepíše nebo skopíruje naší meeting ID, klepne na nám již známé tlačítko Join, vloží sem a připojí se. Jakmile budeme chtít vstoupit do naší vlastní místnosti, případně začít náš vlastní videohovor, klikneme na oranžovou ikonu New Meeting potvrdíme tlačítkem Join with Computer Audio, čímž aktivujeme mikrofon a zvuk. A v tuto chvíli vyčkáme, než se dotyční, kterým jsme poslali naší meeting ID, připojí. Ke mně se teď ale někdo připojovat nebude. My si teď pojďme ukázat, jaké ovládací prvky nám Zoom nabízí. Začněme zleva. V levém dolním rohu je ikona mikrofonu, na kterou když kliknu, mohu mikrofon stlumit nebo zase odtlumit. Pomocí šipky mohu vybrat výchozí záznamové zařízení, což je mikrofon, a výstupové zařízení, což můžou být například sluchátka nebo reproduktory. Dále je zde ikona pro kameru, na kterou opět když kliknu, kamera se zapne či vypne. Další tlačítko, které nás bude zajímat, může být tlačítko Manage Participants, ve kterém uvidíme seznam všech lidí, kteří jsou součástí videohovoru. Momentálně jsem tu ale sám, takže toto tlačítko nemohu úplně využít. Další je ikona chatu. Když kliknu na ikonu chatu, mohu si v pravé části Zoomu s lidmi nebo s kýmkoliv, kdo je připojený v místnosti, psát. Další možností je takzvaný share screen. Pomocí tlačítka Share screen mohu sdílet svou obrazovku. Dalšími tlačítky bych se momentálně nezaobíral a přeskočil bych rovnou na tlačítko End meeting, pomocí kterého můžu ukončit schůzku. Když na tlačítko klepnu, budu dotázán, zda chci ukončit schůzku pro všechny nebo případně pouze opustit. Což znamená, že v případě, že by třeba v hovoru bylo dalších 5 lidí, budou spolu i nadále moct mluvit. Zatímco kdybych klepl na tlačítko End meeting for all, neboli ukončit pro všechny, tak se hovor ukončí pro všech 5 lidí. Poslední věc, kterou si v tomto videu ukážeme, je, jak si přidáme například kamaráda do našich kontaktů v rámci Zoomu. To uděláme v sekci Contacts neboli Kontakty, která se nachází v horní oblasti okna. Následně kliknu na ikonu pluska, vyberu možnost Add a contact neboli přidat kontakt a vyplním e-mailovou adresu dotyčného, kterého si chci přidat. Dotyčnému pak přijde žádost o přijetí do našich kontaktů, ten ji samozřejmě bude moct buď přijmout nebo odmítnout. Tak a toto je tedy vše z takových základů práce s programem Zoom. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího videa.